Dělal Riky taky. A Klaus, super. Kiki, ty kdo ti mluví? Zkuste dám, mi to baví. Ne. A to bylo hrozně zajímavý. Ale ten nový dítem byl super. A oni se báli, ten úplně jako se báli. Ona ta Charlotte se totiž dostala do té studánky, jako jak se tam projde. A oni ale... Do studánky, no. Jako, zakáčí. Jak se tam... Tak se vaří. A já se tam... Jak když tam byli... Já se když tam se jde úplně, jak se tam chodí, tam moc těma pana Makváro. Jo. Na tom parku vždycky taková ta kráva. Kamarádi, a jdu si jo. A jak máš